Jde tam vidět prostě, že jsem byla úplně jiná, než jsem teď. Bagáčová myčka, jako jak jsem hezká, jak jsem milá. Ty mě proklala nějak reálně. Jo, je to láska, je to láska. A to lidi vůbec nebudou chápat. Máme snad stejného učitele, ne? Jako když Honzy, třeba do trojky, kdo ví. Radši se nám vodu. Já jsem mu o tom volala, snažila jsem se to s ním vykomunikovat. Proč to soudíš? Si neudělám podcast a nezačnu tam říkat, že to bude hrozný, že to bude flop. Se tam někdo vloupal, snažili se ho zabít. Jsme se jako s mamkou odstěhovali, když mi bylo 11. Zase se někam sere. Proč jsi se podívala na ty? Ne, byl toho plný TikTok, no, to je vaší kauzy hodně. Když si moje na tebe špínu, tak ji na tebe hodí. Co jsi to udělala, to ti popíchali včely, ne? Jenom říkal, že ze mě se nesmí stát nějaká, já nevím, třeba Donatella Versace. Mm. Já si třeba v restauracích platím jídlo. Mm. To mi wow. Jako... Honzi řekl Davidovi, že je koště. Vy se mi omluvíte, tak no, to se mi nelíbí a neakceptuju to, takže já nejsem kontroverzní člověk. Jsi teda sama sebou?